Dobrý večer, Filip Vinč, FSV. Bych se chtěl zeptat, co si myslíte o různých zájmových skupinách, třeba klubu mladých komunistů a podobných jiných 23 let. Tak já začnu teď stručný. Klub mladých komunistů vůbec ani neznám. Docela velká skupina. A to je moje chyba asi teda, jo? A mají opravdu mezi vámi nějaké... Vy tam patříte? Mají mezi vámi nějakou odezvu? Klub mladých komunistů mezi váma, náhodně vybraným vzorkem sedícím v tomto stále, jste jejich členem? No. Možná, že to nebyl přesný název, že to byly ty mladí komunisté nebo no dobře, mladí konzervativci. Možná, že ta otázka myslela se obecně takhle ty... Mladí konzervativci jsou mi blíž než mladí komunisté, pravda, ale jako jsou nebezpeční? Já si myslím, že okrajové názorové skupiny a některý z mladých konzervativců i pro mě jsou okrajoví, nejsou špatní, pokud se pohybují v rámci demokracie a pokud jako nepřipravují a třeba nedej bože i úspěšně, že by tu demokracii mohli ohrozit. Protože na druhé straně lidský pokrok myšlenkový se často rekrutoval z názorů, který byly na pokraji, který často byly považovány za marginální. A 90% těchto marginálních názorů zastávali spíš jaksi driáčníci, který maximálně uměli dobře promluvit. Ale 10% byli géniové, kteří ten společenský pokrok posouvali kupředu. A protože si myslím, že nějaký levopravý členění skončilo, já se taky hlásím, že jsem spíš pravičák než levičák, ale v moderním světě, obzvláště v tom digitálním, postupně během první poloviny 21. století vyšumí. Tak pokud mladí komunisté nebudou zpochybňovat základní ústavní uspořádání této země a základní ústavní pravidla, nechť jsou. No. Možná, že ta otázka mířila obecně na tyto mladí sociální demokraté, tak to platí, jo. Mladí komunisté. A mladí sociální demokraté snad nejsou radikální skupina. Nejsou. Na můj vkus jsou příliš málo radikální skupinou. Já nevím, směřoval jste ten dotaz, tímto směřem se ptal, co tomu říkám. Tak jsem, no, jaký na to máte názor? Tak jsem odpověděl. Možná jako jakým způsobem třeba mladí lidé se angažují v politice a tak dále. Já tedy nepovažuji klub mladých komunistů, já taky přesně nevím, jak se to jmenuje, za nějakou hrozbu. Já vím, že oni jsou poměrně radikální i na politiky komunistické strany, že i oni s nimi mají trošku problém. Ale obecně v tom, jestli jste se ptal na mládežnické organizace politických stran, tak já v tom určitý smysl vidím. Já spíš mám problém v tom, že příliš málo mladých lidí do politiky vstupuje a pokud by tyto organizace pomohly přitáhnout mladé lidi k politice, tak bych to považoval jenom za dobré, protože jedním z těch hlavních problémů naší politické scény je, že lidé se stahují do soukromí, že politiku odmítají jako takovou. Profesor Bělohradský o tom mluví jako o antipolitice, která je českým specifikem, protože Francouzi nebo Italové, když jsou naštvaní, tak politiku použijou jako nástroj. Zatímco tady se lidé stahují do soukromí a jako distancují se od toho. A to, že ty velké strany jako sociální demokracie nebo ODS mají 20 tisíc členů a reálně je to podle mě podstatně míň, tak to je součástí slabosti té politické scény. To malé množství lidí je snadno manipulovatelné, snadno ovladatelné na té regionální úrovni. A proti stavu v Rakousku, kde strany stále mají statisícové členské základny, pro zajímavost proti 23 tisícům členů sociální demokracie, jenom vídeňská městská organizace má asi 120 tisíc členů. Takže to potom samozřejmě funguje úplně jinak. Takže v tomto smyslu, jakoby přitáhnout mladé lidi k politice, aby se zajímali o to, co se děje ve veřejném prostoru, tak ono, kdybych tam přišlo pár tisíc do té politiky, tak by to úplně ze dne na den změnilo situaci a kvalitu těch politických stran. Takže v tomto smyslu to považuji za v zásadě dobré, ale asi můj šálek kávy nebude klub mladých komunistů. Hele, ale kdyby
teda jenom v Praze bylo 120 tisíc sociálních demokratů a všichni platili příspěvky, to by byla kampaň teda. Ale můžu k těm mladým komunistům, no jest tak, je všeobecně známo, teď zjišťuji, že prostě jsem byl hrozný zločinec kvůli tomu, že jsem studoval rok v Belgii v roce 78-9. A já jsem přijel, že jo, a tam ty študáci na ty koli, co jsem s ním bydlel a tak, kámoš, tam to byla vždycky buňka 16 pokojů a společná kuchyň, tam jsme pili pivo a vařili si a televizi jsme si koupili a tak. A že teda jsme se bavili o politice. Já jsem zjistil, že oni všichni docházejí do těch trockistických a maoistických organizací. Jo. Jedna se jmenovala Amada, ta dokonce v 79. roce byly první volby do Evropského parlamentu a ta Amada dokonce tam získala nějakého poslance. Tak já jsem se tam jednou šel podívat, tam v skutku předseda Mao visel na zdi a tak. No jo, ale jak, já jsem tam studoval Master of Business Administration, to znamená manažerský kurz a na konci ty z toho druhého ročníku, co už jako obhájili závěrečnou práci, tak tam vždycky přišli ty náhončí z těch velkých mezinárodních firm, jo, Procter & Gamble, Volkswagen, Philips, cokoliv, americký, že jako Procter & Gamble si pamatuju, že tam byl. Ty se orientovali přesně na ty, takový ty, co pod rudým praporem řečnili na studentských zhromážděních a teď jdeme demonstrovat, teď to tady doflákáme. No proč? Protože to byli lidi, kteří měli ambice, uměli mluvit, uměli vést, uměli řídit, nebáli se. Jeden jak druhý až novinky podepisovali kontrakty a šli pracovat k velkým kapitalistickým nadnárodním firmám. Jenom ještě k tomu, jak tady Vladimír Dlouhý zmínil, že se stírá to rozdělení levice-pravice, tak možná v této primitivní rovině ano, ale já si pořád myslím, že jsou tady poměrně dost odlišné hodnoty, které určité politické proudy nesou. Asi bude lepší bavit se o tom obsahu, právě o těch konkrétních hodnotách. Já bych zdůrazňoval ten sociální stát i tu jeho větší efektivitu nakonec, protože společnost, která dá všem šanci, využije celý potenciál, tak může fungovat lépe než společnost, kde dopředu je určitá skupina odsouzená k tomu, že nemá šanci na úspěch, protože ten sociální systém je tak nastaven. A to si myslím, že je situace, kam bychom asi v Evropě po těch 200 letech, které uplynuly, kdy se Evropa vyvíjela na základě humanistických tradic k tomu právě, aby každému dala šanci, tak já bych nerad tímto směrem šel. A pokud se tady v něčem často smazává rozdíl mezi tou levicí a pravicí, tak je pravda, že ve všech stranách jsou ty, kteří tu politiku berou jako kšeft k osobnímu prospěchu a tam se ten rozdíl stírá, protože ty spolu komunikují napříč těmi všemi stranami velmi dobře, samozřejmě, protože mají jeden jediný společný zájem, dohodnout se a udělat ty svoje kšefty. V tomto smyslu se často stírá rozdíl mezi politickými stranami. U nás to je pravda a to je právě jedna z těch věcí, která by se měla změnit, aby tam ty hodnoty byly mnohem víc přítomny než ta snaha o ten osobní prospěch. A v tomto smyslu taky byla ta moje poznámka, že na můj vkus jsou i mladí sociální demokraté příliš radikální. Radikální ve smyslu malého idealismu v některých případech. A v tomto smyslu radikálnější politické postoje by byly více než žádoucí samozřejmě. Ale já jsem teda jako součástí opoziční smlouvy nebylo, ale vy teda taky ne, ale vaše strana jo, jo. No, škoda teda teď, že tu není Miloš Zeman. Já tuto historii taky vnímám ale, velmi já, kriticky. Ale já musím říct, aspoň já musím, vím z vašich prohlášení. Já musím říct teda aspoň dvě, tři věty na obranu. Právě to je ten rozdíl, který jako bude potřeba, až se uklidní ta krize, jak obecně globální ekonomická zasahující Spojené státy a Japonsko, tak v Evropě eura. Proto to si budeme muset vyjasnit pod tlakem konkurence z těch nových dynamických oblastí světa, do jaké míry my budeme vůbec schopni jim konkurovat. Protože za prvé já také už jsem to řekl, si nemyslím, že ten konzervativnější přístup k sociálnímu modelu by měl znamenat zrušení prostě základní sociální sítě. Já jenom tvrdím, že dneska už druhá, třetí generace západoevropanů je příliš pohodlná na to, aby byla schopna, teď říkám jako celek, ne jako jednotlivci, aby byla schopna konkurovat těm Číňanům. A v té Číně, v Indii a tak dále,
je teď nastupuje nová generace lidí, kteří nejenom, že strašně tvrdě pracují, protože to je ta první vytažená z té strašné chudoby a děsně si toho váží. Ale oni bohužel mají ještě jednu věc. Oni jsou, kdyby tady byla Táňa Fischerová, tak promluvím o lidských právech. Je tady Jiří Dinsbír, tak promluvím třeba o tom sociálním modelu, dětské práci, ekologie a tak dále. Oni jsou, a teď já neříkám, že je to dobře, ale oni jsou ochotni tolerovat své vládě třeba i na svém vlastním osudu, že je tvrdě vykořistě, že musí makat, že se vypouští dál v Číně prostě nějaké ekologické limity. Oni sice furt vypouští daleko méně než my, protože jsou na nižším stupni rozvoje, ale tam, když jezdíte po té Číně nebo po té Indii, tak to prostě to je nesrovnatelné. Samozřejmě nestupuje mi to do nákladů, to znamená jejich produkce je levnější, tedy konkurenceschopnější a tak dále a tak dále. Ale tato generace, minimálně tahle jedna, je ochotna svý vládě prominout, že nebuduje sociální model, že nebuduje ekologickou politiku, že třeba v té oblasti lidských práv prostě je porušuje. Protože to je první generace, která najednou se jí zvýšila životní úroveň, jak se jim rodičům vůbec nesnilo. Ne, že by jednou ta Čína nenarazila na zeď, ale já si nemyslím, že to bude za 5 let, já si myslím, že to bude za 20, 25, 30 let. A těhle 30 let my budeme strašně vystaveni, protože nebudeme mít sílu nějakých mezinárodních dohod, a ne Světová obchodní organizace, že donutí Čínu něčemu. Nic nedonutí. Oni furt budou levně vyrábět a furt nám budou konkurovat. A my se na to musíme připravit, být tvrdší sami na sebe. A to je potřeba těm lidem začít říkat, a je to špatný, vyhrajou oni v tomhle dlouhodobě, protože vyhrál Obama, ze Spojených států půjde ta europeizace americké společnosti a evropská společnost vůbec není ochotná na to si nějak utahovat opasky a měnit ten model. V tomhle, pane kolego, já jsem skeptický a vyhrajete vy. Já bych tady ale nerad konkuroval tak tomu, čemu se říkalo původně třetí svět, tím, že se jim budeme přizpůsobovat, že budeme zavádět dětskou práci, že úplně zanecháme nějaké principy ochrany životního prostředí a že taky akceptujeme společnost, kde 20% lidí je takových, jak vy jste popsal, těch úspěšných, kteří mají ten život před sebou, ale 80% lidí se na tom bohatství vůbec nepodílí. To znamená, 80% lidí je tam pořád v naprosto zoufalé životní situaci a ti by asi ten tamní model tak úplně neobhajovali. Takže evropská tradice je prostě jiná, je humanistická, myslí na to, že každý jeden člověk má nějaká svá práva, každý by měl dostat nějakou šanci a to je to, co je vlastně ten evropský model sociálního státu. Ten toto prostřednictvím veřejných služeb zajišťuje. Ať už je to dostupné vzdělání pro každého bez ohledu na sociální původ a tedy v zásadě nespoplatněné. A jsou to další služby. A proto také my potřebujeme tu Evropskou unii. My se sdružujeme v Evropské unii také proto, abychom dohromady byli silnější a tyto hodnoty obhájili. A já doopravdy nechci konkurovat Číně a Indii tím, že budeme klesat na jejich sociální standardy. To bychom prohráli svůj civilizační střet o hodnoty, které jsou pro Evropu typické. A to je samozřejmě hluboké nedorozumění. Protože já nevolám po dětské práci, já jenom říkám, že takový bude charakter té konkurence tam odtud a že my aspoň trošku bychom byli tvrdší, čím vůbec netvrdím, že máme se jako tolerovat některé zásadní ústupy z toho, co jsme si konec konců za posledních 150 let v té Evropě vybudovali.